Ahoj, tady Korejmach, mám pro vás po delší době opět zahradní vlog od nás z balkonu. Nejdřív vám chci ukázat naše kaktusy a sukulenty, které máme tady za oknem. A z těchto už některé znáte, akorát máme nově tyhle sty dva. A možná jste neviděli tyhle sty, které jsme adoptovali, jelikož měly být vyhozeny. A tady se nám nově objevil tenhle sukulent, tenhle kaktus, tento a ještě tenhle, který teď zrovna krásně kvete. Tak. Ty adoptované taky nádherně kvetly, teď zrovna jsou ve stádiu, kdy odkvetly, takže se jimi můžete pokochat spíš na mém vlogu. Tak a přesuneme se ven. Kde máme tymián. Tady dole je levandule, která mi vykvetla. Tady je jeden kvítek a tady se snažil druhý, i když má kvést až po 4 letech, potom co je vysazena, tak mi vykvetla hned, z čehož mám velkou radost. Tady je mateří douška, kterou mi dala maminka, nebo odsadila. Meduňka. Rozmarína. Šalvěj muškátová. Heřmánek. Pažitka. Petrželka. A tady máme oregano. Tady nahoře se vzpamatovává z útoku mšic roketa. A tady máme šalvěj bílou. Před Arturem je máta. Tady jsme vybrali jednu divizmu, která se rozrostla nejvíc. A tu jsme si nechali, zbytek jsme odvezli na chatu. A tady jsou rajčátka, ze kterých jsme si nechali 2 keříky, ostatní sídlí u našich. Tak, a kromě rajčátek tady mám ještě měsíček, ze kterého jsem odebrala už spoustu květů, takže teď zrovna je tady jenom takhle jeden, který se mi docela rozrostl v tomto velkém květináči. A kromě něj tady byly mimózy, které jsem přesadila do menších květináčků a jsou teďko vevnitř. A pokouším se rozjet ještě další semínka v dalších 2 květináčcích. Takže to je můj zahradní vlog po nějaké době. Z toho začátku většina rostlin se přesunula tady do té bedny. A budu se těšit příště.